Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a ne, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dneska to bude hodně o politických událostech v minulém týdnu, pak tam budou tři nebo čtyři věci z oblasti ochrany spotřebitele a samozřejmě klasika dvojí metr a zajímavosti na sociálních sítích. Takže jdeme do toho. První věc, podívejte se tady. Zetko na počest zátopka musí pryč. Ranček přišel kvůli invazi o milionovou kampaň. Eh, o co jde? Legendární československý běžec Emil Zátopek by v září oslavil 100 let od svého e, narození, e, a tak ta pořadatelská společnost chtěla vlastně toho využít. E, takže tam byla nějaká kampaň, možná i trička, všechny ty reklamní předměty, kde bylo výrazné z, z jako Zátopek. Teďka kvůli tomu, co se děje e, a jak to písmeno z používají rusové na těch tancích, tak od toho, od toho, Jdou pryč. Mně to přijde, já se omlouvám, já to jsem to tady musel, prostě, dát, mně to přijde absurdní, úplně absurdní. Prostě takhle, když bude chtít, jako Rusko nás úplně rozložit, tak postupně tam budou jako přidávat všechny písmena becedy a my tady budeme rušit jako jednu věc za druhou. Takže jsem si dovolil tohle to komentovat, že to je prostě šílený. No, a na Facebooku tam byly celkem jako pozitivní reakce, že to je šílený že ti lidé s válkou, ale prostě to považují za šílené. Zatímco na Twitteru to bylo tak půl na půl, říkám férově. Ty vulgární výrazy, vulgární reakce, ty tady říkat nebudu a nebudu je číst. Jo, I na tohle, to, že se člověk podivuje nad tím, tak to vyvolává vulgární reakce. Takže někdo bojuje jakoby za tu správnou věc, ale vulgárně mě napadá, že mám nějaký názor. Tak vemu eh, takový, řekněme, typický, eh, ale nevulgární. Josef šoukal, jakože se společnost distancuje od jakéhokoliv spojení s invazí. Ach, Patriku, kdyby vaše morální integrita dosahovala alespoň vaší výšky. Jo? Takže tam máte morální integrita, že nejsem morální, morál, nemám morální integritu, protože mě vadí, že kvůli tomu, že někdo má tričko se zátopkem z, tak mi to přijde jako šílený. A že my naskakujeme na to, co vlastně ty rusové chtějí, tak ty se musí tam smát. Oni použijou jedno písmeno a my se tady z toho všichni jako zblázníme. Dosahovala vaše morální integrita aspoň vaší výšky. E, takže ještě narážka na moji výšku. V, tom je, v tomhle těm je úplně všechno, jo, když se na to podíváte. Já bych rozuměl tomu, kdybych já si provokativně vzal, jako Pražák, e, třeba tričko z Lín, velký z Lín, malinký, jo, protože proč já, který jsem z Prahy, zrovna nosím teďka tričko z Lín, vždycky jde o ten kontext. Ale když jdu, na běžecký závody a vemu si tričko, kde je fotka běžícího zátopka, u toho velký Z, protože se jmenuje zátopek, tak ten kontext je přece úplně, úplně jasný a nikdo to nemůže brát jako zneužití. Docela by mě zajímalo a jsem rád, že ti lidé vlastně začali v této věci i komunikovat a nabízet, jak to třeba bude dělat Radio Z. Radio Z, nebo tady to začne naskakovat, co taková značka Z jako začátečník u auta, na autě, jak máte vzadu nalepené na, sklo. To se také bude měnit. A zase, zase nebo ten kontext. Dovedu si představit, že já bych měl teďka nalepeno z, tak je to provokace, protože jezdím v autě, nevím, 30 let. Jo? Ale obecně to prostě je z začátečník, to taky budeme dávat pryč. No a teďka pozor, teď mi někdo poslal, to jsem ani nevěděl, že má takovouhle takovýhle znak, takovýhle logo má zpráva železnic, jo, že to jsou vlastně koleje, ale vypadá to jako z. To se taky bude měnit, prostě nevím, kde tohle to skončí. Ale pryč už z toho, prostě přijde mi to absurdní, sem to patří, tak se vám to tady sdělil. Minulý týden bylo pražské zastupitelstvo, tam jsme probírali hodně tu právě tu Ukrajinu, podporu městských částí, zejména z hlediska financí, koordinace, metodiky, informací. Tam je hrozně zajímavé, že primátor Hřib se dřív vymlouval na nekomunikaci s premiérem Babišem, teď se vymlouvá na nekomunikaci se současnou vládou. Tak je otázka, jestli problém je v těch vládách, anebo v komunikaci pana primátora. Samozřejmě základem je, že se vždycky pomáhá v tom místě, kde se něco děje, takzvaný princip subsidiarity, to znamená v těch městských částech, na těch městských částech. Ale ty zase potřebují podporu od města, jak jsem řekl, jak finanční, tak metodickou, tak nějakou koordinační, jo, aby v jedné městské části nebylo těch uprchlíků hodně a v jiné vůbec nikdo. A samozřejmě zase Praha, to je fér, zase potřebuje tu koordinaci a ty prostředky od státu. No a tady je takový ten princip padají, padajícího, víte co, že prostě městka, městské části to nemají od města, město to nemá od státu, tak se v tom nějakým způsobem takhle pihňáme. Tak my jsme tam měli nějaké usnesení, jednali jsme o tom zase několik hodin, nakonec to zastupitelstvo zase skončilo po půlnoci někdy ve dvě, ve tři hodiny co jde této koalici, jako velmi rychle jde přejmenování ulic, mostů a podobně, tam jako na té symbolické rovině, tam to jako funguje fakt jako střelbitě, ale v té reálné pomoci, když se zeptáte na těch městských částech, těch starostů napříč, napříč, tak, tak, se, tak vám budou vyprávět příběhy, co všechno je město radilo na začátku, jaké informace jim poskytli, jak je mystifikovali, co mají všechno dělat a podobně. To jsou příběhy, podívejte se, tady vidíte vedle mě odkaz na, na reportáž, která běžela na Nově, ale možná by stálo za to se podívat na, na ten záznam z toho zastupitelstva, kde ty starostové jednotliví vystupovali a říkali své zkušenosti. Minulý týden se také stalo, a to už teďka v médiích bylo hodně, eh, Stanislav Polčák a jeho odměna za, za, pomoc při očkodnění za vrbětice. Já bych to tak nazval, že to je ještě lepší než kinder vajíčko. Kinder vajíčko je tři v jednom. Jo? čokoláda, hračka, překvapení. Tady v tomto případě pan europoslanec vystupoval jako politik, jako lobbyista, zároveň evidentně teda jako i advokát a předseda Združení místních samozpráv. A já v zásadě nevím moc, v jaké chvíli, v jaké roli on vystupoval. Jo, to je úplně neuvěřitelný. Stejně tak, jako je neuvěřitelný, že vlastně on jakoby namluvil těm starostům, že lobuje za věc, která ale nakonec prošla v té sněmovně, co si vzpomínám, jednomyslně. Tam, není moc, tam nebylo moc co za co lobovat, protože tam nebyl jakoby protinávrh. Jo? Tam nebyl jakoby jiný názor. No, a tady já nechci se do detailů, nechci se v tom zbytečně jako hrabat, protože se chci co nejméně věnovat tomu, co dělají politici z konkurence. Takže vám to nabídnu spíš takovým jako seriálem, který tady vedle mě se bude střídat a vy si, na tom uděláte, vy si o tom uděláte obrázek sami. Takže nejdřív informace, že odškodnění za vdebětice politik pomáhal obcím a žádá 8 milionů. Potom nastal obrat, a pan europoslanec se těch peněz, těch milionů vzdal. Poté se to zase posunulo a Stanislav Polčák rezignoval na post místopředsedy stan, aby údajně nepoškozoval dobré jméno hnutí. Posléze se zjistilo, kolik tam vlastně bylo vyučtováno těch hodin, kolik byla ta odměna, například u obci Vlachovice, a vyšlo z toho, že to je nějakých 47 tisíc za hodinu práce. Tak to bylo jako další pokračování toho, toho příběhu. Na Češ se zjistilo, že se to netýkalo jenom pana europoslance Polčáka, ale i jiného starostu za stan, který dostal za to odškodnění, a byl to starosta Vlachovic, milion korun. No a v momentě, kdy já točím tento díl, tak vyšla úplně čerstvá, čerstvá zpráva, tak ji sem dám, a, protože jsem ji stačil ještě zachytit. Tady vidíte, že to fakt točím jako spontánně a improvizuju dost přitom. A to je, že po europoslanci Polčákovi se vzdala odměny za očkodnění, nebo za očkodné po vrběticích i právní kancelář, protože on řekl, že on se toho vzdá, že jo? ale ta právní kancelář ty peníze bude dál nárokovat, tak se dneska v pondělí, kdy to točíme, vzdala i právní kancelář. Tak Takový byl takový vývoj v této kauze. My můžeme jít dál. Minulý týden byla konference v poslanecké sněmovně o, o korespondenčních volbách, které jsou zatím nahlášené v poslanecké sněmovně v tom systému, zatím na ně nedošlo. Já jsem od začátku proti korespondenční volbám. Těch důvodů mám několik. Měl jsem tam příspěvek a zdůraznil jsem tři. To je, aby volby byly svobodné na té individuální bázi. To jest to, že člověk jde za tu plentu, nikdo tam nekouká na něj, nikdo ho tam nemůže doprovodit. Ten člověk tam do té obálky může dát cokoliv, i přestože svým známým, příbuzným slíbil, že bude volit toho či onoho. Potom, že ta volba je tajná a anonymní, tím hozením do té urny se to promíchá, nikdo už nemůže identifikovat, kdo jak e, volil a že ta volba je důstojná. To znamená, je potřeba tomu trochu věnovat nějaký čas. Není to tak, že si objednám večeři e, přes, e, přes, internet nebo udělám nějaký nákup e, přes e-shop e, nebo e, udělám nějaký příkaz příkaz ve svém internetovém bankovnictví, což jsou věci, které můžeme dělat a děláme třeba dnes a denně. Ale volit někoho, to je prostě opravdu důstojná věc. A jak vidíme teďka v době covidu, v době války na Ukrajině, my tou volbou rozhodujeme o směřování té země. O tom, jaké budou daně, jestli budeme mít euro, jestli bude manželství pro všechny, nebo ne. To jsou prostě důležité věci. To se skutečně nedá srovnávat s nějakým jednoduchým dálkovým, dálkovým tady odhlasováním, buď elektronicky anebo korespondenčně, že v rámci nějaké všeobecné zábavy celá partička doma se rozhodne, koho budou volit, daj to do obálek a někam to pošlou. Ale já se k tomu do detailu vrátím někdy příště, až to budeme probírat v poslanecké sněmovně. Poslední věc, aktualita, nouzový stav. Vláda bude v úterý. Žádat o prodloužení nouzového stavu o rekordních 58 dní. Takže já se k tomu vrátím do detailů příště, protože si připravuju projev. Za mě, mně to přijde úplně neuvěřitelný. Mně to přijde neuvěřitelný. To není dvojí metr. Já o tom budu zítra mluvit ve sněmovně. To je dvojí kilometr. To je dvojí kilometr, protože všichni si určitě vzpomeneme, že to byly tito politici, kteří minule při tom covidu licitovali o každý jeden den, jestli bude 30 dnů, 20 dnů, 15 dnů, 18 dnů, jak se bude prodlužovat opakovaně nouzový stav. Najednou tito lidé, kteří takhle každý den, o každý den se byli schopni hádat, najednou přijdou a řeknou, že chtějí 58 dní, když ze zákona to může být jenom 30. Jako absolutně, absolutně tomu nerozumím uvidíme, uvidíme, jak to dopadne při tom natáčení. To nevím, že to děláme v pondělí, ale příští týden se s vámi o nouzový stav a o můj příspěvek k tomu podělím. Minulý týden jsme ve třetím čtení schválili novelu zákona o platebním styku. Už jsem tady o tom hovořil jde zejména o změnu týkající se té služby DCC, dynamická směna měny, jak když jdete k tomu bankomatu, jste v zahraničí a to vám nabídne, že vám to vlastně strhnou přímo v té měně, ve které máte vedený ten účet. Je to pro ty lidi, pro ty klienty hrozně nevýhodné. Já jsem předtím varoval už ve své knížce, ve své knížce Konec finančních negramotů v Čechách z roku 2015, už tak dlouho se o tomhle tématu bavíme. Teď to konečně vlastně v rámci celé Evropy a v rámci harmonizace, tak to došlo i do České republiky. Jenom připomenu, že se s tím zákonem změnil i zákon o ČNB, o finančním arbitrovi. Když je to přes bankomat, tak to bude řešit a dohled mít Česká národní banka. Když to bude u obchodníka, tak je to čojka, můžete ten spor řešit i přes finančního arbitra. Dále součástí toho je, že by takový klient, když ta DCC služba, tady německá směna měny, vyskočí na ten monitor bankomatu, tak by tam měl být nějaký penzum základních informací, to znamená, jaký je oficiální kurz, jak se to liší, jak je to výhodné, respektive nevýhodné pro toho klienta. Takové ty, abych to připodobnil, jako když je třeba reklama na úvěry, tak ta musí v televizi mít nějaké základní informace, RPSN, kolik člověk přeplatí a podobně. Ono se to často jak si využívá tím, že to má takový ty čtyři řádky dole, nikdo to moc nestačí přečíst, ale je to podle zákona nějaká základní informace, která, kterou musí ten poskytovatel e, toho úvěru dát těm klientům, tak e, tady to bude také. Takže to jsme schválili jednomyslně celá poslanecká sněmovna. Potom jsme probírali ten minulý týden zákon o finančním arbitrovi, to byl můj návrh a mých kolegů, aby jsme rozšířili tu oblast, kterou řeší finanční arbitr o některé další věci, o některé další finanční produkty, které tam dneska nespadají, ale spotřebitelé by logicky očekávali, že by to finanční arbitr řešit měl. Je to neživotní pojištění, penzijní produkty a potom řešení úvěru, kde je ručitel, to znamená to ručitelství. Byla kolem toho odborná debata, já se tady musím k tomu znovu vrátit a složit poklonu kolegovi Karlovi Hásovi z klubu ODS, který měl odborně, odborně velmi fundovaný návrh, proč si myslí, že ne. Je to jenom o různých právních pohledech. Já si myslím, že spotřebitelé si zaslouží tu ochranu větší prostřednictvím mimosoudních orgánů. Ne, protože ten pohled, když se budeme bát, aby pod finanční arbitra spadaly další věci, tak tím vlastně vůbec jakoby spochybnujeme ten mimosoudní orgán. To pak rovnou můžeme říct, tak i v těch jiných oblastech běžte rovnou k soudu, protože dřív tomu později tam stejně můžete skončit. Protože samozřejmě rozhodnutí finančního arbitra, ERU, ČTU a tak dále jsou soudně přeskoumatelné. Nicméně já jsem byl rád za tu odbornou, odbornou debatu, kterou my jsme tam vedli v některých momentech. Musím říct, že jsem dal i kolegovi zapravdu, například pokud je o délku řízení před finančním arbitrem, která je v této chvíli příliš dlouhá, jsou tam dokonce i některé žaloby pro nečinnost. To souhlasím, protože vlastně výhodou mimo soudního orgánu by mělo být, že to je rychlé, na rozdíl od soudu, a že to je levné, nebo vlastně zdarma. Na rozdíl od toho, když jdu k klasickému soudu. Tak, ale tohle to spadlo pod stůl, vládní koalice to zamítla život jde dál, mám tam nějaké další věci týkající se ochrany spotřebitele a opět se k tomu vrátím. Pokud jde o Sberbank, tam v zásadě v mezičase žádná novinka. V týdnu proběhla informace, že minister financí nabídl poškozeným obcím, které tam měly ty prostředky a vlastně budou čekat tak jak to dopadne s tou likvidací banky. Takže jim v květnu vyplatí příspěvky na výkon státní zprávy za celý ten kalendářní rok, takže jim vlastně jakoby pomůže. Já stále připomínám tu věc týkající se těch úschov advokátních a notářských. S tím je potřeba podle mě něco udělat. Jsme v mimořádné situaci, je potřeba mimořádné opatření, nějaké mimořádné kroky a nevymlouvat se jenom na to, že je to pojištěné 100 nebo 200 tisíc euro. Stále mi chodí od vás příběhy, kdy ten člověk nevěděl, v jaké bance má ten advokát účet. Prostě advokáty si vybíráme podle toho, jak jsou dobrý právníci a ne podle toho, kde mají účet. To znamená, to je za mě ještě taková díra, mezera, váku, nevím. A já to budu furt připomínat a budu interpelovat pana ministra. A konečně jsem si pro vás připravil takovou stručnou informaci, co chystají banky v tomto, v tomto roce. Bude to pokračování digitalizace, zejména ověřování přes bankovní identitu Bank ID. Tak mi napište dole do komentáře, jestli to schválně používáte. Já jsem to používal, když jsem si stahoval čtečku, nebo tečku, nebo jak se to jmenovalo, s tím covidem. Už se mi to vykouřilo z hlavy, abych se přiznal. A tam jsem poprvé vlastně šel na to přes, přes svoji přes banku. Stejně tak jako anketa mezi 16 bankami ukázala, že banky budou chtít dál zjednodušit převody peněz, takže by to šlo do budoucna i, i bez znalosti čísla účtu, ale se znalostí čísla mobilu když někomu nějakou drobnou částku budete posílat. Takže, takže tyhle ty věci se budou měnit stejně tak, jako že by banky chtěly elektronizovat i takové služby, jako je hypotéka, což je většinou vždycky produkt, kde my fyzicky jdeme na pobočku a řešíme to tam. Stejně si myslím, že někdy prostě ta přítomnost fyzická v té bance je neodiskutovatelná a že ten lidský kontakt by tam, by tam měl být, ale já tu digitalizaci vítám. A v politické hyperkorektnosti budu dneska obzvláště stručný, protože mám tady pro vás pouze jeden obrázek, který mi poslal věrný divák. Tady to vidíte vedle mě, je to v angličtině tak se to pokusím přeložit. Tak ta slečna v tom prvním čtverečku říká, že podporuje zákony nebo změny zákonů proti harašení a sodomii v západních zemích. A kdo ji bude kritizovat, tak je islamofobní. No a ta slečna vedle s těma oranžovými vlasama říká, jo, jo, běž do toho, to určitě podporuju, jako přesto, že nejsem jako nežiju náboženský život a nevěřím, a nevěřím v Boha. Tak to je jako ten první řádek. No a na tom druhém je ta druhá slečna, ta blondýna, která říká, že věří v manželství mezi mužem a ženou, jako ta má být, tam jsou tři tečky, to jako nestačí to ani dopovědět, jestli jsem správně pochopil ten obrázek, No a ta sama slečna oranžová jí odpovídá, že je, že je homofobní a, a že by se to mělo tyhle ty jako názory jako zakázat. No, já si myslím, že ten obrázek jako ilustruje v zásadě tu, ten dnešní diskurs a tu dnešní debatu. Jak už jsem tady asi říkal, měl jsem pocit, že covidem tohle to skončí, že opravdu budeme řešit úplně jiné starosti. Ne, Naopak, jo, proto tady ta e, kategorie je normálně jako plná, protože se to furt děje a pokračuje. Tak teď je možná druhý pokus, že ta e, válka, ta šílenost, co se děje teďka na Ukrajině, tak zase, řekněme, obnaží věci mnohem důležitější než, než je řešení politické hyperkoroknosti. Tak uvidíme druhý pokus. Do kategorie dvojí metr jsem si vybral do volbu radních do Rady České televize a Českého rozhlasu. A to z toho důvodu, že tam ten dvojí metr z toho sálá na hony. Protože je to přesně ten bod. Volba radních do Rady České televize, kterou minulá opozice, současná koalice, obstruovala půl roku. Půl roku jsme nezvolili nikoho. Nikoho. Je to ten bod, kdy tehdejší opozice rekordně si vzala pauzu, že to nastřádala za sebe ty dvě hodiny, takže si vzala 12 hodin pauz od 9. večer do 9. druhého dne ráno, kdy začal nový jednací den, tudíž to skončilo. To byl rekord. To byla rekordní pauza. Já si pamatuju tenkrát, že oni si vzali pauzu na klub, tak jsem šel k mikrofonu a řekl, tak já rád o půlnoci ve dvě ráno, ve tři hodiny se půjdu na ten váš klub podívat, jak se radíte. No. Takže jsme se jako zasmáli, zatleskali a tím to skončilo. Protože to nebylo, to byly sice stomené pauza na klub, ale ve skutečnosti to znamenalo, že jsme se všichni rozešli a druhý den jsme se sešli a pokračovali v něčem jiném. Ten dvojímetř je v tom, že my teďka, byť jsme v menšině, tak jsme umožnili tu volbu hned. My jsme to neobstruovali ani minutu, ani minutu. Takže hned ta volba proběhla, hned na poprvé, ne na, poprvé na první pokus, a byl zvolen do Rady Českého rozhlasu většinou hlasů koalice opozice, to bylo kolem 150, historik Jaroslav Šebek a do České televize, do Rady České televize Ilia Race, který měl snad dokonce 170 hlasů. Takže tam ten kontrast vidíte na první dobrou. Uvidíme, jak to bude pokračovat dál, protože ostatní postoupili, nezískali víc než polovinu hlasů. Uvidíme, jestli to koalice bude válcovat, a jestli ona poruší to, co nám sama říkala: Nemohou ty volby dopadnout 100 ku nule. Tak si počkáme. A ze zajímavých komentářů na sociálních sítích jsem vybral jeden, který krásně a ve stručnosti popisuje tu dnešní dobu. Jaký žijeme my, jaký pravděpodobně ten dotyčný vnímá, jaký žijou v západní Evropě, v Kanadě, v Americe. E, za fot. Píše, sen o svobodných devadesátkách se změnil v realitu totalitních padesátek. Narážka na devadesátky a na to, jak se dneska dost často spochybňují. A teď, teď to přijde. Udávání, zakazování, ostrakizace, to zažíváme docela pravidelně, vyvlastňování v Kanadě, zamrznutí těch účtů, těch, co protestovali proti covidu, nápisy, úderná hesla, prapory, kulturní fronta, uvědomělí občané, jediný povolení, povolený názor, mediální propaganda, toho je všude plno, jasně definovaný nepřítel, vnitřní a vnější, o tom jsem třeba mluvil já minule u Jarka Nohavici. Tak, myslím si, že v tom je úplně všechno, komentáře netřeba. A tím bych se s vámi rozloučil svým otřepaným, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. A Pozor, tentokrát jedna informace. Navíc na Apríla, 1. dubna se máte na co těšit. Mám pro vás připravený speciál. A to vám bude zvonit uších.